Před 111 lety byly Rosice povýšeny na město. Tato dnes 6000ová obec si oslavy tří jedniček dobře naplánovala a se svými občany i hosty také užila. My jsme s kamerami byli u toho. Oslavy výročí povýšení Rosic na město se odehrály ve všech nejen hudebních odstínech 20. století. Předválečný swing, 60-kový rock'n'roll, 90-kové ska. Jsou to městské slavnosti, to znamená, chtěli jsme něco přinést všem věkovým kategoriím, chtěli jsme to mít zastoupený různý žánry, aby si to užili skutečně co největší počet lidí. Divadelní vystoupení, hudební koncerty všech žánrů, středověké souboje, zábava pro děti i dospělé. Od pátku až do neděle, kdy slavnosti zakončil farmářský trh, nádvořím rosického zámku i kolbištěm v podzámčí prošly stovky Rosičanů i návštěvníků z blízkého či vzdálenějšího okolí. Můj jeden děda pochází z Velký Byteše a druhý děda z Ořechova u Brna a Rosice jsou uprostřed těchto dvou míst, takže já jsem přes ně celý svý mládí pendloval a jezdil a vždycky se mi hrozně líbily. Ke 111. výročí města přidali pořadatelé ještě jednu jedničku, první ročník městských slavností. Ovšem vycházeli z více než 20letých zkušeností pořádání oblíbeného klání o srdce dívek a paní. Je to první ročník, takže taková vlastně premiéra, ale věřím tomu, že ty tradice tady budou pokračovat stejně, jak jsme měli předtím 25 let toho klání. Družebním městem Rosic je lotyšské město Strenči. Jeho zástupci byli na slavnostech jak mezi hosty, tak i mezi účinkujícími na pódiu a zahraniční hosté si to také náležitě užívali. Každý raz přijíždějí s velkou radostí a vidím, jak vy... Kako je grad progresiruje i razvijaju se, je to interesno kako je to sapostaviti s našim razvitijem. Očin rad za druzeji, za Tarani, za etat grad, za Majora. 111 let Rosic bylo tedy správně oslaveno a nám nezbývá, než městu popřát do let dalších všechno nejlepší.